29,8 stupňů, jasno. Bez větří, jak by řekl normální člověk. Krásné počasí. Ale mě je celkem vedro, co s tím můžu udělat? Možnost první, sundám si kabát. Ale bez ní by to prostě nebylo ono. Bez ní bych to nebyl já. Bez ní by zmizely veškeré faninky, sex appeal. Takhle je to mnohem lepší. Ale možnost druhá, dám si kousek zmrzliny. Ještě bych tu nějaký zbytek měl mít. Ale vždyť tady byla. To vůbec nedává smysl. Ta zmrzlina přece nemá nožičky, aby si sama jen tak odkráčela. Jedině, že ji někdo vzal. V tom případě by se pak ale jednalo o zločin. Hra započala. Ale není pravda. Nemůže. Něco mi uniká. Jedině, že by... Už to mám. Ale ne, to nemůže být pravda. To není možné. Jedině, že by... Pětko? Odejdi z mého pokoje. Nestrpím tě tady. Snižuješ IQ celé místnosti. Nemůžu přemýšlet, když jsi tady. Děkuji. Ale jaká je odpověď? Kdo to udělal? Jedině, že by... Moriarty!